Takže čus lidi, já vás vítám našeho dalšího videa či dalšího dílu ze hry Henry Stickmin Collection a dneska tu máme druhý díl po několika letech nebo po několika měsících a dneska tu máme zase opět Escaping the Prison, protože jsem si řekl, že zbývají nám faily a endingy. Takže líčky, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidej super koment a my jdeme na to. Jo, a nahoře v kartě máš by the way minulý díl, což na něho se musíš podívat, nebo podívej, jinak to nemá smysl se podívat na tam ten dnešní. A by the way, všechny achievementy jsem splnil v tom čtvrtým díle a všechny bájosy a tak dále. Ale lidičky, dneska jdeme na Escaping the Prison. Takže tak. A my jdeme teda na to. Plus k tomu tady mám ten Stealing the Diamond, ale ten si ukážeme příště. Takže tak a my to máme Escaping the Prison. Ukážu vám, kolik máme failů, kolik máme bájosů. Ale my jdeme na to. OK, já už si teda reálně nepamatuji, jaký itemy jsme používali a jaký ne. Takže já zkusím teď pelník na okno. Tak, špatná volba. Nevadí. Tak jdeme zkusit zase pelník, akorát, že na dveře. Ano, na dveře. Tak už to dělá. A. Tak. Je, to jsem nestihl. Nevadí. A, máme to. Máme další faily. Tak. Hotovo. Tak. To jsou policajti, takže ty vezmem. Vezmeme ty granáty třeba. To? Židli. No tak já nevím, půjdeme třeba do leva. Do leva. By the way, tahle série mě mega baví a BTF. Fety pillow, oh my god. To je zase židle. A tentokrát doprava. Určitě. A střecha. Vezmeme ten jetpack. Nebude takový zajímavý. fail? Takže to. OK, ten padák. O, to se laguje. OK. Máme fail zase. OK, zkusíme tady tohle. To musí bolet. Ale vypadá to, že jsme přežili. Je super. A tady ne. Nepřežili jsme. Tady máme ty zvony od záchoda, takže to zkusíme to použít.
Tak. Jo, a vyšlo to. Sneak Escapist. OK. Tak ještě jeden fail a jeden ending. Ale já teď nevím, na co jsme nekoukali. Na ten telefon. Jo, asi jo. OK. Máme tu nějaký soud. OK. Super. OK, musíme něco dát. Já vím, že to tohle to asi bude fail. Prohlídneme si ty věci, co tady jsou. No ne? Jasně, jo. Jo, tady tohle je stopro dobře. Takže tím jsme utíkali v té první díle, že jsme se tam dostali do toho tresoru. Tady tohle vůbec nevím, takže to bude stoprocentně fail. Tohle taky. Takže dáme třeba tohle. No jo, je to. Máme všechny faily, ale já chci zkusit ještě další věc. Tady by měla být v tomhle achievement. Ano, v tomhle by měl být achievement. Zase. OK. Blbě. Guilty. Tak, jdeme tam dát teleportaci. Jdeme tam dát tady ty plány, nebo co to je. OK, furt říká to stejný. Tak. Dáme tam to, ten značek, nebo co to je. Tak, Google, ty naposled. A teď tam dáme tady tu věc, discuss, tu tašku. OK, teď je to už úplně jiný. No jo, to by mě taky zajímalo, jak se tam mohl dostat. A zavázat to. On to fakt ale nemohl udělat. To mě vůbec v prvním díle nenapadlo. Takže...
Tak. Ještě. Ještě. Takovou tu konverzaci normální. Super. Jo, kamera, super. A už je nějaký nešťastný v tom. OK. I find it not guilty. OK. Máme to. Lidičky, poslední rank LU achievement a lidičky, tohle je konec první kapitoly. Lidičky, všechny faily máme splněný a BIOS, to já ještě splním v tom obscreenu. Takže tak. Ale lidičky, jinak tady ty postavy se odemknu v tom obscreenu, teda to už jsem říkal, ale to není jako všechno. Ale pak třeba v budoucnu si někdy ukážeme všechny postavy, jak tam jako jsou, něco si o nich popovídáme a tak dále. Takže lidi, my jdeme do menu. Takže lidičky, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na like, odběr se zvonečkem, přidejte zpět koment a my si v příštím díle ukážeme další, ale fakt jako hodně další, epizodu číslo 2 Stealing the Diamond. OK lidičky, takže my se uvidíme u příštího dáč, příštího dílu, zahřehené hry s Tikmin, takže čus.